Uj, dneska jenku pěkně hlasně. Doufám, že jsem se nabouchl, tady jako mizle. Au! Jau! Dobré ráno, dneska je středa, něco kolem 12. hodiny. Já jsem teďka sice nestával, ale nezapínal jsem kameru dřív, tak proto vám přeju dobré ráno takhle, jako na začátku každého vlogu. A dneska mě čeká den trošku zajímavý a trošku netradiční, tak jsem si řekl, že vás mám s sebou, protože máme domluvený, že dneska ve středu budou v Zetku u nás v Kotvě budou obsluhovat holky Nikol Shopaholic a Katka Segra, takže jsem si řekl, že uvidím, jak tam bude vypadat, jak to bude fungovat, jak jim to půjde. Budou dělat kafe, budou tam obsluhovat, budou se tam fotit, snad tam přijdou i nějaký lidi za nimi, udělala se událost, tak uvidíme. A já jsem si říkal, že bych to mohl celý natočit, takže bych mohl takhle spojit dnešní vlog tady s touhle akcí. Takže i vy, co třeba jste nemohli dojet, tak to uvidíte. A já teďka jdu na jídlo, brácha mě za chvíli vyzvedne a jdeme se najíst. Čus. Čau. Tak není blbý Vietnam nebo druhé? Co jste? Není, Vietnam můžu jíst furt. Kde je brácha? Výborný veganský. Veganský? Vietnamský. Brácha se vždycky přeřekne, on místo vietnamský říká veganský. A teď na kafe, ne? Kam? Do Zetka. To jdem do Azy? Ne, do Zetka. Okay. Jsme si udělali svoji kavárnu, aby jsme chodili do svých kaváren. Tak jo. Ahoj. Čau. Máme nový posypaný bagel. Já jsem viděl. Jsem měl včera tady tyhle, jsou výborný. Jo, já se jenom odložím a hnedka se vám budu věnovat. Dobrý den. Jasně. Wow. Už vyklízíme. Ano. Hezky. Je to těžký, co? Jako prase, já vím. Já ti s tím pomůžu pak. Tak co, holky, jak se těšíte? No. Co, Nikčo? No. A ty, Katko, jak se těšíš? No. Já už musím z toho studia, protože já se všechno zničím moc. Ach jo, nebudu to komentovat. Zahrajeme si pak? Můžeme. Musím si dokupit nějaký hrdiny. Máš svoje už? Jo, ale chci nějaký lepší hrdiny. Dobrý den. Podepíšete se. Dobře. A vy se na sebe otáčíte ke mně vždycky zády, jsem stál za barem, tak to otočím tam. Teď jsem se třeba nabírat vlád, tak tam a dělat myšku. Tak já budu dělat myšku a zbírat vlád, tak super. Tady ten pořád. To bude moje práce. To se můžeme přijídat, ne? Jak to vypadá, tak se na kávě. Já pečím. Já pečím, že už jedno. Tak to je moje práce. Easy. Uf, takový objednávky miluju. Kolik to stojí? Hned to bude. To na Marku jiné, tam vidíš. No ale já stojím. To je dokončit prodej. Tak my jsme si vás vzali jako odbornice a koukám, že teda jako to bude spíš. Jseš odbornice. Jsme tady neměli takovouhle frontu, prosím tě, jo? Dikčo, máte tady frontu? Niky mohl jsme udělat kafe. Chceš tam nějaký stupínek, Niky? Moc hezký, teda můžeš říct, Jirko, můžeš to ochutnat.
Neumím na to. Já už mám hotovo. A co se čeká teďka? Nikčo udělá kapučín. A teďka mi vysvětli, proč jste dali Nikču na kapučíno? Na kávovar, kde, protože, dívej, protože chuděra, dívej, práce, dívej, musí stát na špička. A já stojím tak, protože chybí práce na posluchu. Takhle, lidi tady máte víc než dost, jo? Takový abstraktní výtvory. Ukáž? Větvička. Jakoby nezměj. On je na mou výšku dělá. On je to na Královec výšku tady dělá, nebohužel, ale to moc nezapadá. Takhle holky, co říkáte na to kapučíno, no? Krásný. Od Nikči, nádhera. Jako na to, že jsem, jako asi 5 let jsem nedělá. Ne, 10 let jsem takhle. Jasně, 20 let. V 7 letech jsem tam chodil. No 4 roky, 5 let, ne 5 let ve 22. No, tak to je tak 10 let. Nikče už je 32. Co říkáš? Řekni to do videa. Před zákazníkama, Jirko nejsi. Tak jdem. Ty se berte další. Ale chtějí. Ale chtějí, oni se jenom bojí. To je náš stálý zákazník Ondřej. No jo, čau, vítejte. Ondřej, ahoj, co na to říkáš dneska? No, trošku chaotický, ale je to dobrý nápad, tak ne? Jo, a dáš si od nich nějaký kafe nebo limonádu nebo něco? Já už jsem měl, ale... No já vím, že už jsi měl, ale jestli využiješ tady, jestli využiješ toho, že jsou tady holky. Jasně, samozřejmě. My jsme ti chtěli Ondro zpestřit trošku den, víš? Jo, paráda. Jo, dobrý. Co bude dneska hodit. Víte, co je hrozně těžký? Natáčet vás dvě, abyste tam byli obě. Jo, to bych musel stát tady takhle, až tam byli obě. Ne, to stačí, aby se stále zase. To by stačí, aby se Káťa snížila. To takhle, když bude stát, tak ty tam máš tykatko jenom nápis Z-ko a prsa. A když to udělám takhle, tak tam má Nikča jenom nos. Já mám prsa, jo. Teda Káťa. Ne, vy si jo, jestli. Tak je vidět, že holkám to funguje, teda takhle, funguje to na to, že přišli lidi, ale nefunguje jim to na to, aby stihli obsluhovat, protože, jak můžete vidět za mnou, stojí tady samé slečny a nedostávají nic na pití a na jídlo. Když se pát, co tam mají za problém. Je takhle, vy se u toho i fotíte. Tak proto to trvá dlouho. Takhle, je pravda, Kubo, že ty se u toho nepodepisuješ, ale. Že? Je pravda, že ty se u toho aspoň neopodepisuješ jako holky. Ne, už půjdem na oběd. Oběd už dávno byl, je 2:30. Takhle, jste tady ani ne 25 minut, jo, holky? Mě už bolí noh. No, takže... Hlavně já tady jsem furt na špičkách, tam jsi to postupí. Nikče bude mít lejtka, jako... Je, ale... Čím vydej dáreček do toho, jo. Ty jsi dostala, jo? Tak, holky mají zase první hodinu. Máte zase první hodinu, co? Jak to jde? Tak dobrá hodina. Hustý. Dobrá hodina, jo? Tak ještě tři. Mají zase první hodinu, jak to jde? Už nemůžu. Co teda? Tak kde bolí špičky? Ne, mě bolí kolena, protože se pokrčím. Jasně, tak jedna je moc dlouhá, jedna je moc malá. Tak se podívej. Já se zmá. Tady jdu pro let. A musíš. To jsou skvoty. Já se zblázním. Tak aspoň nemusíte jít. Čekáte dlouho? Ale holky už mají objednáno, ne? Jo, on čekají na Nikin. Aha, ok. Co na mě? Ježiš, no, že to mě nečeká. Nic já vám tady nebudu zavazet. Uším to co? Já vypadá to líp, ne? Čekám a čepkou mám u sebe, ty vole. Tak kdybyste měl tu čtvrt, udělat co tak vypadáš? Ty vole. Ty vole, no jo, počkej.
No a teď to je z té čepice, ale nevím, že to v pohodě. Co to zvon? Ale jsem to jako já. Já jsem taky ostříhanej. Já jsem včera koukal. A tak se, já se nechám motivovat. Okay. Vypadá to, já to mám trochu asi. Jak je to stojí, ne? Je to trochu ujelo. No. To takže motivujem malých lidí. Ale voličství. Byl jsem se, ale jenom když se jdu ostříhat. Ale byl jsem se ostříhat, tak přišel taky od dneska. No. Že jsi to viděl včera, tak jsi taky. Já jsem si říkal, tak nemůžu být jak, jak Jirka, takový rakosní. Ale já už vždycky dával tak do čepice, já už jsem se tak fotil. A já vždycky už jsem teda, ani do sedmé třeba fotil z boku ne, musíš říkat, já jsem to vždycky ulízal. Ale v vadě byl taky. No my jsme se všichni domluvili. No, Jaro je tady klasicky. A co teda holky tady jako? To je taková kapka, úplně v šoku. Praskla káva od dobuchy. Čau, baby. Co tady děláš? Jasně, to jsou... Nech člověk, si to jde. Koukej, vidět pára. Počkej, káš vás. Počkej, to bude tam. Víš, mám pozorat pára, ne tebe. Počkej. Já pávej. No dobře, není to páv, ale budem si to představovat. To je páv, tohle. Máme tady takovej malý youtubering. Že by tady byl u kapučín Kobe. A nebo Gameball. Váďo. Kobe. Váďo, já rád, že se nemusí fotit. Kobe, chudák. Ježíš, chudák Kobe, teďka se jde. Vláďa se modlil, aby ho někdo vysoubil, že se nebude muset fotit. A přišel Kobe. Počkej, ještě jednou. Takže, ty jsi byl ostříhat kdy? Dneska? Dneska. Já ti to klidně řeknu ve 2 hodiny. Retweet pro mě, like pro Vláďu. Tak to ne. Jak se to na YouTube dělá? Takže počkej, jsme to všichni vy tři, ale takže se s ní pod... a koukejte vážně jako. Počkej, já mám ty vlastně hrozný. Takže moc se... Stříhaní bratři v triku. Takže jsme tady ze srazu holek udělali sraz náš. Ano. Všichni máme nový účest, jak jsme chtěli sraz kluby. Můžeme se odstříhat, aby to ukázat. Jirka natáčí nějaký vlog nebo co. Ano. Budu to ukázat. Budu to ukázat. Já jsem do zepky, tady to lidi ocení, ale tak. Nikola. A gratulace 30 po 30. Děkuju. Gratulace tobě. No ne, to už je zapomenutý, to neříkám. To se nechčou na Afriku tady koukám, jo, když jsi byl. Ty jsi stal tady jižní, no, Karský město. Jižní, tady dole jsem byl. Tady dole, tady je Sahara takhle. To je výborný. Nikčo skvělý úplně. To je takzvaná relikvie smrti, to má tam. Jo, takhle. To jsi udělala takovou relikvii smrti. Za chvilku chcípneš, Kobe. Nikčo, ty si dneska bereš půl dne volná, nebo? Já už jsem volná. Jo. Ne, nejsem. Ne, to tam nesmíš dělat. Katko? Ukázat na to, že něco dělá. Katka pracuje, pozor. A ty si dneska bereš půl dne volná? Cože? Zbytek dne volná, nebo co? Počkej, ještě brčko. Jsi. Kdy budou další Ben Wars? Jdeme na chvíli videa. Jirko, tak kdy budou další Zrádci nevinní a... Ahoj. Zrádci nevinní a detektivové. Vidíš. Tak co, jak to dneska šlo, holky? Super. Bylo to prima. Já bych chtěla říct, že nejlepší kapučína jsem dělala dneska. Dneska? Občas vyšly obrázky. Většinou jsem byla pávy. A ještě máme jednu věc, končí vám teda směna, musíte se rozhodnout. Ne, ještě za minutu. A kam půjde ten výtěž, co jsme tady dneska vybrali? Musíme vybrat, já jsem byl pro děti, já tě pro psy, nakonec tam jsou děti. Já jsem nikdy neřekla, že jo, jo. Prý pro Arona, nevím, co ti chce říct. Prý, nejpeníze Aron, nevím, co ti chce říct. Takže nevíte ještě, nebo co? Ještě nevíme, vybereme někde. Pokud se oni do té aby rozhodnou, to bude docela tak. Tak ty chodíš jako na policii. Ano, přesně tak, to je na té policii. Ano? No to konec, padla. Dobrý, konec. Tak to holky zvládly dneska. Holky to dneska zvládly a tady probíhá další zkuska. Co je? Tak chlapi, potřebujete trička nebo to zvládnete bez nich? Teďka jste od 6 do 8 věna.
To červený prosím. Červený. No a teďka jsme se tady narychle domluvili, že by tam mohl jít na dvě hočky kově tady zvlášť, už to bude super. Nevím teda, jak bude lidem chutnat cappuccino a... Dělali jste někdy cappuccino nebo latte? Každý den. Máte tady ty kapsle takový. Ano. Nikčo, můžeš kluky jenom naučit, jak se dělá to kafe? Oni teďka tam jdou na dvě hočky. Tak Vláďo, pojď, já ti ukážu, jak se s tím dělá. Já už nevím ani vařit špagety, jak se to udělal ty vole. Sedí tady kočko a... Dej se, já uvidíš zítra. Já nechci žádný věneček, čiči, no. Co by tady parto? A já, co je ta jmenová holka? Ahoj. Čau, Nikčo, ahoj. Mě se neobejmeš, já jdu taky už. Čau. Ale nechce tam ten stolek, vy ho... Vyhodla. Venku už je tma, když se půl osmá, my opouštíme Zetko s bráchou, takže musíme tady zamknout studio. Tak, ty je krásně. Přesně, jak profík. To není jak holky. A kolik jsi dneska vybral teda? 10, až to nebudu počítat troška. 10 000. 10 000, to je pěkný. 180. To je dobrý. 10 180 na chartu. Čau, Kubo, dík. No a my už mizíme. Je to nejlepší. Dík. No, tak když můžu hrát zadarmo, tak pak jsou nejlepší. Kdybych to spoplatnil, nevím, co by říkali potom. Je fajn, že někteří lidi už sem chodí pravidelně, takže už je známy. Takže... On tam i automaticky sekuritáky, bodyguardy. Dneska to byl náročný den, jedeme domů a musíme čekat doma. Asi uklidit a stříhat. A možná si něco i zahraju dneska, že bych nemusel natáčet. Protože včera jsem natáčel dost videí, tak mám přetočeno. OK, já už jsem doma a přiznám se, tohle už je další den, než jsem natáčel vlastně vlog ze středy. Ale... Opět jsem zapomněl udělat závěr. Klasicky prostě jsem zapomněl udělat závěr videa, takže bych chtěl takhle ještě jednou všem poděkovat za to, že tam byli, hlavně teda Nikol a Kat za to, že obsluhovali. Díky všem hostům, kteří tam přišli podpořit dobrou věc, protože jsme samozřejmě celou útratu za tu dobu, co tam holky obsluhovali, budeme dávat na charitu. To si musí ještě vybrat holky, jak jsem říkal. A díky moc Vládovi a Kovimu, že se tam takhle i stavili. A byl to takový malý youtubering, jsme říkali, že to byl taky náš malý youtubering. A vlastně mi došlo teďka zpětně, že já jsem vám ve vlogu ani v žádném videu neřekl, že na základě toho minulého vlogu, jak jsem byl v Brně, tak se mi ozvali vlastně z Mekáče a nabídli mi, že bychom mohli vymyslet nějakou spolupráci. A já jsem to psal na Facebook, kde jsem psal o tom nějaký status, že jako uvidím, jak to dopadne, že třeba možná bych fakt ten burger mohl mít, nevím, ještě jsem tam nebyl na té schůzce. A vypadá to, že na tu schůzku asi půjdu, ptal jsem se vás tam, co se o to myslíte vy. A hodně lidí tam mělo zajímavý point, že jestli se bude něco takového organizovat, takovýhle burger, tak určitě by bylo dobrý, aby nebyl předražený, takže s tím naprosto souhlasím, máte naprosto pravdu. A aby určitě to prostě nebylo zbytečně napálený, aby to nebylo nějak extrémně nezdravý, velký a já nevím co všechno, takže tohle to všechno bude určitě v jednání. Já samozřejmě nevím, jak moc tohle to třeba budu moc ovlivnit, nebo jestli vůbec něco takového dopadne, to uvidíme. A řekl jsem si, že kdyby do toho teda šel, tak že bych to chtěl celý natáčet samozřejmě, protože asi i Mekáč bude chtít, abych to celý natáčel, protože by to byla jako nějaká asi reklama pro ně, takže uvidíme. Na schválení můžete napsat do komentářů, co si o tom myslíte, protože vám tady na YouTube jsem to ještě neříkal. Každopádně beru všechny připomínky k tomu. Teďka máte prostě to přímo, takhle to vidíte, že prostě když se rozhoduje o nějaké kampani, tak není to vždycky tak, že bych vzal každou kampaň, kterou mi pošlou, protože těch kampaní, které přijdou, tak je fakt hodně, denně je to prostě, já nevím, kolik nabídek, které přijdou na mail, že by chtěli nějakou spolupráci, nějakou reklamu. A firmy, se kterými spolupracují, tak jsou fakt tak jenom fakt pár a o nich vy víte. Takže takhle to vypadá, že se já rozhoduju o nějaké spolupráci a tady si fakt jakoby, já jsem tak jenom plácel a teďka nevím, jestli do toho úplně chci jít, ale asi jo, myslím si, že už jenom proto, abych si to udělal jenom tak, že vlastně ten burger udělám a já si ho budu moct v tom Mekáči kdekoliv objednat a dát, tak by to bylo skvělý. Ale uvidíme, jak to ještě bude fungovat a jak to bude vypadat a jestli to vůbec jde, to nastává, vůbec nevím, jestli to nastává, jde. Napsat, že se chtějí potkat, takže vás budu už tak dál informovat.
Každopádně už nebudu protahovat, díky moc, že se díváte na tenhle vlog, doufám, že se vám líbil, pokud jo, nezapomeňte tam hodit ten like a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a dobrou noc. Jinak trošku jsem vylepšil to ostření, aby to reagovalo na můj obličej a myslím si, že teď už se málo kdy stane, že jich byl rozmazaný. Naschvál můžete napsat do komentářů, jestli se vám to líbí a jestli je to lepší. Díky.